Toto je náš domácí kocour Oskar, ale nevíme, jestli je to kocour, ale je to Oskar. Nabídli jsme mu maso a on zmizel. Než se stihl dostavit, tak už tam byli mravenci. Chudák Oskar. Právě máme poslední noc v Paklenici. Dneska jsme měli menší rest day, protože jsme se cítili strašně rozbití po včerejší Janíček Kuk. Tak jsme spali skoro až do oběda, udělali si takový klidný den, koupačku v moři. Teďka nám právě zapadá slunce u našeho kempíku. Už jsme si mysleli, že ani nepolezem, ale nakonec jsme se rozhodli, že zítra dáme znovu ranní budík a pojedeme se podívat do menší oblasti těsně vedle Paklenice a zkusíme si dát nějakou krátkou, pěknou, lehkou rozlučkovou vícedálku. Takže uvidíme, jak to půjde, jestli se k ní vůbec dostaneme, jestli se nám podaří vstát a tak dál. Tady je nádherně, krásný západ slunce, krásné počasí, nádhera. Moc tady užíváme. Onové nechtějí vyhazovat kuk přes všechny čáry, chtějí nějakým způsobem zakládat, ale ono to nejde. Poposkákalo to tam nějak divně. Zjistil situaci, Matěj Stránský byl zřejmě poslední, kdo se kotouče dotkl. Ale tam byl obrovský tlak. Máme poslední den, ani ne den, ale už odcházíme domů, ale ještě před odjezdem si musíme dát rozlučkovou stěnu Gradič Kuk, kterou vidíte tam. Je tam jedna jediná vícedélka Gong za 5C, tři délky, která vede až na vrchol. Je to jediná cesta, co vede až na vrchol. Jdeme se na ní podívat. Cesta sem nebyla jednoduchá, do kopce jak prase, vaník dostal zabrat, ale zvládl to, teďka pěkně smrdí. Jsme pěkně vysoko, je tu krásně. Let's go! Za mě tady třeba hezčí než Paklenice. Zadarmo, bez lidí a hezčí výhled. Tak pojď, zaháč první zvuk. To je na urvání. No. Ještě na lidi. Takhle, kdyby vypadaly ty délky na Aničku Kuk, tak si nestěžuju.
pěkné, ne? Oproti včerejším cestám. Ale včera to bylo taky pěkné. Jo, jasné. Nebo předčerejší. Ale vzdušné. Nacházíme se na prvním štandíku. Krásné lezení, krásné výhledy. Zatím krásné rozloučení s Paklenicí, takže... Pěkné, pěkné. Takže uvidíme. Let's go. Jdeme výš. Jdeme dál. Talířky, fakt. Druhá délka 500 za náma, míříme na vrchol, je tu krásně. Yes, yes. Dík, dík, no nevím kam, asi nějak rovně. Tam ten vysoko, že? Slaňáček. Absolutní nádhera. Hello, mám tě nechat takhle volnějšího. Nazdar. Ahoj. Jsme tady, zvládli jsme to. Paráda. Tonda už se vyhřívá. Tady gradič 720 metrů, nápis. Krásně nám aj vyšlo počasí, naprostá nádhera, nemůžeme si absolutně na nic stěžovat. A já bych si stěžoval. Kurva, no. Můžeme si stěžovat na něco, něco si vymyslíme. A teď nás čeká hodně dlouhá cesta dom, nevím kolik hodin, ale prostě z Paklenice do Brna, takže blízko a daleko zároveň. No každopádně, z tohoto se nám nechce odcházet, to je krása. Nejradši bych tady zůstal, tady takhle na této skále, na této stěně. Třeba ještě tak týden. Díky Paklenice, i když teď už nejsme v Paklenici, tak díky Chorvatsko. Here I go out to see again. The sunshine fills my head and dreams hang in the air. Tak na viděnou zase příště. There's magic everywhere. Look at me stand.
Opakoval.